Ahoj, já jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu se mnou. Jus. A dneska tady máme Survive the Night. A máme tady letní update, máme tady krásnýho plameňáka, jo, strašně cool. A je tady strašně moc věcí a zároveň tady máme dokonce i novýho zabijáka, jako zrovna T-Rex je toho ohledně, co je teďka jurský svět novej. Nadvláda. Jo. Nadvláda. Kdo jste neviděl, můžete se jít podívat do kina. Musím říct, že možná ty minulý díly se mi líbily víc, ale je dobrý. Takže T-Rex. Nechci si ho asi kupovat zatím, protože nevím, jak vypadá. A takhle podle toho obrázku vám to zrovna moc neřekne nic, jo. Takže Venda se jak koupil, takže když tak pak se na to podíváme, máme tady dokonce i nějakýho hybrida. To je vlastně ten hybrid, bych řekl, to je z druhého dílu, jak je tam právě nějaký ten zmutovaný raptor, jestli si pamatuješ. Ano, z druhého dílu, ale z toho nový jako jurský spark, svět, teďka nevím, sakra, to prostě svět to spíš. Nový, co je 2000, nevím, 18, 17, něco takovýho, ne, to starý, takže si zatím něco nepořizuju, ale je tam i spoustu jako nových věcí ohledně toho léta, což na to se určitě taky podíváme, zatím jsem to projela hodně rychle, máte tam i zvlášť jakoby coiny, nebo coiny, měnu na to léto, pár jsem jich nezbírala vlastně, protože se tady sbírají, jak to říct, míče do vody. Maki, váš, že jsi zabiják. Doháje. Jestli si vážně myslíš, že jsem tě neviděl, tak co? No, neviděl, no. Jakože neviděl jsem to, neviděl jsem tě tady, takže mi to dává logiku, že tady nejsi. Ano, no. Přesně tak. Takže vlastně, bohužel nemůžu teďka si sbírat svoje, jak to říct, no, coiny na tu novou měnu, nebo tu novou měnu na, ty, na ten event, jo, takže bohužel. Nemůžeš si brát míče. Přesně tak. A tady nám asi někdo vlezl do baráčku. A je celkem škoda, že právě v tuto chvíli si zrovna mohla mít právě to, no, už si mohla mít T-Rexe a ukazovat ho, ale nevadí, no. Jo, já jsem si odemknul nějakou novou lampu, hustý. Protože jsem tady otevřel nějakou bedničku, víš? A můžeš mi říct, tady jako týpek prošel jako zdí? Je to možný? Ne, on je veský! Dobře. To je takový trošku divný, ne? Že je ve zdi. No, ale dobrý, zabila jsem. To byl ten týpek. Jsou tady tři týpkové, který mají brutálně obří rank. Fakt jako brutálně obří rank, jo? Něco přes 500, jo? Jo, takže ty tak trochu... tak jednou jsem prostě zabila, jo, jednoduše. Okej. Okay. Maki, nechoď ke mně, běž pryč. Jo, tam někdo je. Já jsem zapnul radar, nebo co to bylo. Aha. Sakra, teďka ho nevidím. Já se snažím to? Dělat všechny. Růžová nějaká, růžový týpek mi prostě zdrhnul. Nevadí, za chvíli můžu dát detection. To je špatný. To je špatný, ano. Slyšela jsem, že tady někde v blízkosti někdo udělal nějakou věc. Ne, neudělal, ne. Tak daleko jste, všichni jste daleko od sebe a přijde mi, že všichni kempíte, jo? Já nekempím, já chodím. Okej, tady nám někdo kempí asi v baráku. Já se snažím rozhodně prostě sbírat, nám kempí v baráku. Je takhle, já se snažím sbírat věci, no, hlavně dělat těch plastik. On tady udělal nějakou barikádu. Je to možný, že něco takového existuje, ale nevím. No jak se tam mám jako dostat? To je celkem jako srabácký. No, to je tak jako, že když už máš prostě všechno vylevlený, tak už máš to nejlepší, co můžeš mít. Dobrý, byly no. Tady ještě zadní dveře. Dobře. Teďka, jestli to je tady nebo nahoře. Koukneme se nahoru. Projdi to tam. Je, já mám další bedničku, hustý. Ježišmarja, to se lek. Lekl ses? Já trošku taky. Jsem má našel nějakou bedničku a mám z toho nějakou novou lampu. A samozřejmě coiny nějaký. Jo, jsem minule taky našla. Jo, to jsem našel už dneska po druhý právě, no. Tak vám teda řeknu, očividně tady nikoho asi nic moc nezabiju, protože se pak schovávali. Navíc detection tady je celkem... Prej, nikoho nenajdu a mám ho. No to byl ten, co se mi tady žel schoval a udělal si tady nějakou hradbu, abych se přes to nedostala. Lenže bohužel ten barák měl ještě teda druhý vchod a tohle to si seberu. Je fajn, že vlastně za toho slashera můžeš sbírat vlastně
Taky. Jo, to je dobrý, no. To se podařilo, no. Takže ještě tři někde musíme najít, jo. Mhm. Jak jakože detection, co to jako je? No, to víš. Maki, ne! Popovaj se. Jeden už je, Vendo, tak ještě ty. Ne! Já nejsem. Nejsem. Jak to, že ne? Nejsem tam, nejsem tu. Jsem pryč. Jseš pryč, to nevadí. Tak aspoň někdo si CO2 nemi zbývají, ale tady si vezmu tohleto. Celkem těch míčů tady je fakt dost, jako hodně. To je pravda, no. To díky bohu za to, že aspoň každý si může nějaký sebrat, že jo? To je pravda. Když má vždycky ten blesk, já si vždycky leknu. Já taky, mě to je celkem taky nepříjemný a vždycky mi přijde, že to vždycky praskne jako do mě. Do tebe. Jinak mám tady strašně dobrou, jako jak to říct, slečnu pod sebou, která mi myje nohy. Yeah, Zoe nebo Mia? Mia. Ah, dobře. Mám totálně mokrý nohy. Šiši. No, tak řekla bych Vendu, že jsi teda přežil. Ty jsi mě fakt nenašla, já myslím, že to, že jim za mnou nechceš jít. Ne, já jsem tě neviděla, já jsem tě ztratila, jak tam šel ten týpek, že jo. Ah, tak to je dobře. Takže jsem asi to zvládnul. Ano. Ježišmane, počkej, ještě jedna mičuda, pojď sem, dej mi mičudu, mám jistinu, jsem tam, mám všechny. Nevidí, já jsem ráda, že jsem aspoň z těch dobrých týpků aspoň jedno zavila. O, jak mě to vytáhlo. Ty vlastně dva, protože se schovali. Jeden našel takový bug v jednom baráku a druhý teda si myslel, že se zabarikádoval a ono nic. Jasně. Tak nevadí. Krása, aspoň ty tři, no. Jak tam já jsem jedinej? Nebo počkej, my jsme byli dva, vidíš? My jsme dva přežili. No, já jsem myslel, že pár jenom jeden, jenom já, že jo, škoda. Ne, tohle ten týpek, ten nevím kde byl, ten někde kaký kempil. Co? Že bohužel škoda, že jsou kempři. Jo, no. To je docela dost naprd, protože já bych asi nechtěl být možná teďko tím T-Rexem, ale aby jsi viděla, jak tak na to koukám na ten event, tak skoro každá věc stojí 150 nějakých těch coinů a já jsem za jednu hru nazbíral přes 50, což je docela dobrý. Tak to je dobrý. Jo, a počkej, na konci tam je nějaká lampa, která je zdarma, Summer Flashlight. Tak to si pak vezmu, já jsem to teďka moc neprobádala, tak příště. Jo. Určitě dám ještě jednu hru pak, takže Vendo. Co budeš, co jsi? Promiň, já zíval. You are the survivor. Nevím, uvidíme, necháme se překvapit. Jo. Se tam jedna bude stát, či nikoli. Mám, že jsem survivor, mě se to maky modré, jo, takže... Modré to můžeš mít. Ale jsem tady, neboj. Jaj, dobrý. To je hustá mapa, co to je za mapu? A tohle asi nový, to neznám. Taky neznám, to vypadá dobře. Mič. Ty zmetku, to byl moje mičuda. Chtěla si říct čupko, že jo? Jo. Ale nakonec jsem to neřek. Okej, já jsem si vzala noční vidění, tady se to určitě bude hodit, protože jsou tady všude kameny. Jo, to asi jo, sakra, no. Je to zrovna ten T-Rex asi. Jo. Mělo to nějaký odsas. Tak jo, ono je možný, že to možná bude ten speciální, že to bude ten hybrid možná. No, tak je to zrovna tam, nevím kde seš. Já jsem šel doprava. Tam, kam jde strašně moc lidí. Tak to já s váma nejsem. Zrovna na té pravý straně. Když tam slyším zase holky, jak se tam rvou nějak, ježišmarja. Jak to říct, Zoe na sebe útočí do zrcadla. Ježišmarja. Jo. O, já jsem udělal daily task nějakej, takže super. Cool. A všechny daily tasky jsem prej udělal, dobrý. Cool. Jo, je to zrovna ten hybrid. Jo, tak jsem to říkal správně, no. A trochu to vypadá jako Raptor nebo něco takového. No, je to takový štíhlý. Já si to právě myslím, že on právě to je z toho druhého dílu, kde on tam je právě speciálně vyšlechtěný nějaký. Já vím, jak uteče v tom baráku, on jim ho představil, on tam zdrhne a pak je zachrání modrá. Právě. Jo. Vím, ne. Jinak nevím zatím, jak mi to připadá. A opět se tady týpek staví ohradu do baráku, aby se k němu nikdo nedostal. WTF? Co to je? Nevím, zda mu to pomůže. Jinak mi přijde, že na té mapě nemůžu jako nic moc jako najít. Já jsem třeba, já tam zrovna chci jít. Naštěstí fakt ten hybrid hodně svítí, takže s tou maskou, já mám tudíž tu masku, Mendo, tak ho vidíš krásně. Jo, no, já jsem, počkej, Maki,
Nově se ti ukazují HPčka, kolik máš HPček. Fakt? Jo, no má teďko mě dvakrát fláknul a mám nad sebou HPčka a vidíš, kolik máš HPček. Ježiš, tak to je dobrý. Akorát problém je v tom, že... Oh, já jsem se healnul, oh. Zaptej toho týpka, zap ho. Nebo počkej. On je to nějaký policajt, on má jako v ruce obušek a on ho fláknul. Okej. To mě třeba vůbec nenapadlo, ale proč ne furt za mnou, běž do hajzlu? Okay, ne, pomoc. Detekování. Pomoc stále mi. Stále si neumřel. Ne, já furt tady pobíhám neustále. A dokonce i něco hoří. Jo, to vím. Ale zas tak moc těch myčůdek tady nebylo. 10. Jednoduše. Vybral jsem jenom jednu. Vidím to na to, že prostě, jak to říct, tu myčůdy prostě někdo sebral už všechny, no. Třeba já jsem dokonce viděl i bedínku otevřenou, jo. Jo, fakt? Někdo to prostě vylutoval, no. A přičemž mě přišlo, že jsem tam byl jako první, no. O, tak nevadí. Tak asi jako když už my hrajeme teda poprvé, ale přijde mi to něco jako spojené s Japonskem. A jo, stopro. Jo, možná, je možný, že to... Ten, jak se jmenou takový ty baráky, jak jsou stavěný do té vejšky, je to v Kung Fu Pandě? Pagoda. Jo, tak to tady je. Dobře. Já jsem schovaný, já budu kempit teďko, Maki. Já jsem u té pakody. Pakody? Pakody, nebo jak jsi to říkal? Pagoda, ne pakoda. Jo, pagoda. Tak, nevadí. Jseš pako, no. Jo, no to jsem, no. To jsem. Ještě je hodinka. Já nevím, já se jako tady procházím, možná se tady asi... Zastavím, a ono je tamhle, tak to ne, tak tam nejdu, jdu zpátky. Nedívím se. Trošku mi začalo bušit srdíčko. Aha. A hezký, moc hezký stromy. Dá se na ní vůbec vyskočit? Vůbec nevím. Nedá. A nedá, je. Zrovna jsme detection, kurňa. Třeba bychom měli začít zdrhat. Mám takový blbý dojem, že půjde mým směrem. Ne, nesmí. Protože jsem u ní byla jako fakt blízko. Ne, jde trošku jiným směrem, ale vidím jí. Jo. Ježiš, já slyším ho někde. Jo, on je tamhle, doháje, on také, no počkej, máme 3 sekundy, tak tomu to se nestíhá, tak je to dobrý. On se tamečko s tím ten policajt rve. Ježiš Maria. Má prostě no. Za ním šel a flákal ho tím obuškem. Nevím, jestli si ho budu kupovat, jako nevypadá špatně, ale je takový blbý, že když teda někdo má tohleto noční vidění, tak fakt svítíte. Něco vlastně, jak je ta Godzilla, tak ta brutálně svítí taky. Aha. To je modrá. Takže nevím, no. Celkem už nás hraje celkem dost a umřeli teda 2 a 5 žilo, kras. Třeba snad příště bude i Venda. Není možný náhodou, že třeba někdo hrál jako s fanoušků a nechtěl to nějak hrotit? Jdem se podívat do toho storu. Tak tady je ten T-Rex, ale teda fakt divně. A pak tady máme tohleto nový. Lampa, vejce, to vypadá zajímavě. A tady tohleto zrovna nás nahánělo. Pak tady přidali tohle. Jo, tohleto a tohle nový. Takže Ježiš. Tady je celkem jako dost věcí, jenom 96 toho novýho. A Linda říkala, že tady je něco no. Zadarmo. O, no to stojí jenom za pade, tak to je, už chápu, proč mají ty... jak to říct, ty... A možná si koupím tohle. Hroby. Jak umřeš? Hroby, jo, ty no. Hroby, přesně. Já jsem si koupil ten spálený, jak je. To jsem si koupil. Jak leží na tom lehátku? Jo. Já taky. Ježíš. Jsem si taky koupila a tohle to je tady teďka podle mě nový, tohle to tady nebylo. Což jako mám tady, nevím k čemu to je, to bych si musela tady přečíst, ale určitě na co nesmím zapomenout, tak je equipnout si ten vlastně na tom, na čem ležím, jinak tady jsem viděla lampa, ne, já jsem to nestihla, jak jako zrovna, když jsem byla v tom překlikávání ještě 14 sekund, to bych stihla. Bohužel, no tak třeba jako v příštím dílu bych tam možná měla tu smrt krásnou na lehátku, že jo? To je zrovna tohle lehátko, co tady vidíte, krása, nevadí. Jinak Vendo, co seš? Zase stále Survivor. Ne. Je to škoda, ale nevadí.
Celkem jo. Nevím, já mám poslední dobou na to štěstí, že jsem vždycky hned tak se připojím. Jo, to je pravda, no. Ty vždycky úplně se připojím a ty už, jo, tak já jdu. No, právě. Jinak dělám tady teda počítač a vrhneme se teda dál. Ježiš, to je zrovna tahle ta mapa, to nemám rád, jak prostě ty nic nevidíš. V tom se fakt hodně blbě hledá. Jinak dlouho, to mě tak jako napadá, dlouho jsme neměli takovej ten mod, kdy se vlastně jak zombie, jako jak se přeto, apokalypse, jak se přeměňujete všichni. Sakra, Maki, dinosaurus je za mnou! Doháje! A je to ten T-Rex? Jo, jsem mrtvej. Jsi mrtvej, to bylo tak rychlý? Jo, to bylo tak rychlý. A já opět mám umytou nohu, úplně maní, já se divím, že tu nohu nemám normálně, já nevím, ze zlata, jo? Hele, já si dám, že budu ghost. Pokud se mi to teda samozřejmě podaří. Vlastně ten ghost, to se mi stalo minule, jsem to někdy hrála. Normálně ten ghost mi normálně poradil, kde ten týpek je. No já jsem zvědavý, co ten ghost vlastně rádně může dělat, on vlastně může hrát taky, že jo? No, v podstatě jo. Ale ty ho i vidíš, jako ten slasher ho i vidí přes tu mapu. Jo takhle. Přes celou třeba. Když je v blízkosti, tak vidí jeho obrys, nebo aspoň mně se to předtím tak stalo. V podstatě já hraju jako duch, který v podstatě jako, jak to říct, no prostě můžu tady pobíhat, ale už mi nemůžu nic udělat, takže si můžu udělat třeba questy. Jo, s těma questama teda nevím, ne že ne, ta noha mi je už dost nepříjemný, jak mi volizuje. Vždycky máte jednu chvíli teplo a pak studeno. A je to fakt nepříjemný. To se vůbec nedivím. Jinak já jsem si teďko aspoň díky tomu ghostování sebral další dva mečudy. Jo, já vidím teďka taky mečudu, ale dvě mečudy a dělám task. To je aspoň dobré, já můžu taky udělat task, to je dobrý. Trošku slyším srdce. Dobrý. Ty vago, ne, nikdo mi, holky, vy mi žerete myš, nechte toho. Myš? Jo, aha. Zoují, ty ses do toho zamítla. Dobrý, Zoují je celá v kabelech. A já jsem mrtvá. Ty jo, musíš se nechat, že je fakt veliký. Je, no. A viděli jste tam ty, já to viděla, Zoují. Ne, lidi, musím se teďka sklonit pod to, pod stůl a musím vzít Zoují z pár kabelů. Možná se, asi ještě mám dvě minuty, tak bych se možná asi taky přeměnila na toho ducha, teďka teda nevím, kde to přesně je. Jestli si to dobře pamatuju. Já stačí nalevo dát to ghosting, nebo co to tam je. Jo, pravda. Pravda, dobře, v pohodě. Ano, krása, možná i předtím jsem to, ne, já jsem se tam předtím dostala klasikou. Až mi furt musí někdo volizovat ty nohy. Dobrý, už budu taky ghost. A možná tě uvidím na mapě. Jo, vidím tě. Jak tě vidíš? Jo a jo, no, vidím tě. Tebe já taky vidím. A myslím, že takhle nás právě vidí i ten slasher. Aha, to je to zajímavý. Že vlastně mu teoreticky můžeme pomoct, kde je ten poslední. A nebo se můžeš dáš kvěčko a seš hide. Jo, rozumím. No já tě stejně vidím, když jsi dal kvěčko. No dobře, tak. To nepomáhá. Je, tady si umřela si Vendo. Jo? Co jo? Mám tam hrobeček? Mhm. Nebo byl tam někdo, kdo byl vykydlej na tom. No, máme konec. 6 hodin. Já jsem sice nic nestihla, nevadí. třeba jindy, ale zrovna jsem došla tam, kde jsem skoro umřela. Tady máme toho T-Rexa. Jak je hodně velký, takže možná si ho asi pořídím. Možná to udělám hned. Hop. Pořídím, ať na to nezapomenu, hlavně ať tam je, že... Vážně. Ano, slasher vyhrál. Já tam je spalenej. Fakt je hezkej, je fakt hezkej. Jak jsem spalenej. Je fakt hezkej, takže kupuju a snad ho použijeme v příštím dílu, takže my se uvidíme krásně u dalšího dílu. Mějte se krásně a čus. Čus.